Dovolujeme si vám představit příjemný hotel s přátelskou atmosférou Fort Arabesque Resort & Spa. Nachází se na klidném místě asi 35 km od Hurghady. Po zhruba 4-hodinovém letu a 40 minutách jízdy luxusním klimatizovaným autobusem se vaše sny o super dovolené stanou skutečností. Modrozelená průzračná mořská hladina je od hotelu oddělena pouze zlatou písečnou pláží. V nádherně udržované palmové zahradě září tyrkysová oka rozlehlých bazénů. Budovy koncipované v duchu italské a arabské architektury nabízejí jak pohodlí útulných pokojů, tak eleganci perfektně prostřených stolů se spoustou míst. To vše je příslibem dokonalého odpočinku, nevšedních volnočasových a sportovních aktivit i výjimečných gastronomických i společenských zážitků. Prostorná vstupní hala nabídne perfektní služby dnem i nocí fungující recepce, ale i pohodlné posezení vhodné k odpočinku, přátelským schůzkám i k plánování turistických výletů či výprav do okolí. Vodní svět, složený ze 6 moderně řešených, zajímavě propojených bazénů, přímo láká k osvěžení. Spoustu legrace, vodních her i sportovních výkonů si ve vlídné vodní náruči užijí plavci všech úrovní i generací. Místem k příjemnému odpočinku jsou lehátka vybavená slunečníky, stejně jako stinné bary s lahodnými drinky. Prostorné, elegantně zařízené pokoje s balkonem či terasou poskytují dostatek prostoru i pohodlný nábytek. Dále kompletně vybavené koupelny s vanou či sprchou, sociálním zařízením i fénem. Vybaveny jsou též televizorem se satelitními programy, minibarem zdarma a sejfem. Požadavkům rodinné dovolené vychází hotel vstříc speciálním ještě prostornějším typem pokojů i nabídkou dětské postýlky zdarma. Zlatavá písčitá pláž s dokonale jemným pískem a pozvolným vstupem do moře se nachází přímo u hotelu. Vybavena je do posledního detailu. Slunečníky, lehátky i osuškami, sprchami, sociálním zařízením i barovým servisem. Sami uvidíte, jak báječně se tu odpočívá. Moře nabízí díky průzračné vodě a pestrému životu pod hladinou ideální podmínky pro potápění a šnorchlování. Vedle koupání, potápění i široké nabídky různých sportů a her si určitě užijete spoustu další zábavy. Především prostřednictvím promyšlených animačních a sportovních programů Blue Clubu. Populární dětský krokoklub zase přináší spoustu zábavy v češtině pro vaše děti. To oceníte hlavně ve chvílích, kdy vy budete chtít nerušeně odpočívat. Uvidíte, že Blue a krokoklub budou garancí spokojeného úsměvu celé rodiny. Sníte o báječných gurmánských zážitcích v jakoukoliv denní i noční dobu? Toužíte pochutnávat si bez omezení na dokonale upravených arabských i světových specialitách? Právě to a ještě mnohem více vám splní all-inclusive program stravování v hotelu Fort Arabesque Resort & Spa. Vždy čerstvá, nesmírně bohatá nabídka lahodných specialit, nejrůznější druhy masa, ryb či zeleniny s přílohou dle vašeho výběru zcela jistě uspokojí vaše chuťové pohárky. Stejně bohatá je i nabídka desertů, ovoce i sýrů. Uvidíte, jak to bude chutnat vám i vašim dětem. A vynikající jídlo bude určitě i čím zapít. O krásu a pohodu vašeho těla můžete v klidu pečovat v kvalitních hotelových lázních. Upomínkové předměty nebo dárky, stejně jako sluneční brýle či plavky, si v pohodě vyberete v hotelové nákupní galerii.